Ahoj, tady David Hotář z podcastu Život na treku a dnešní díl bude trošku speciální, protože dole, do, role moderátora se tentokrát neposadí David Čempka, který jako obvykle tady spovídá hosta, ale sám David Čempka bude vlastně jako hostem a budeme si podvídat o, o, tom, co je to vlastně ultralight backpacking. A Davide, jak se máš? A jak mám se, mám cítíš se, v této pozici? Já myslím, že v pohodě, že to zvládnu, tak jsem zvědav, co si s námi připravil. Super, tak jdeme na první otázku. Co to teda ten ultralight backpacking znamená a co si pod tím mají posluchači představit? Ultralight nemá vyloženě nějakou specifickou definici, není to žádný sport nebo něco takového, je to spíš takový jako koncept nebo myšlenkový směr, s kterým se lidi balí, když vyráží do přírody, který přináší nějaké výhody, o tom si určitě řekneme. Uh, asi asi tak. Mně třeba se hodně líbí claim Take less, do more bereš mm -hmm. si méně věcí, ale můžeš dělat více věcí. Podle mě skvěle vystihuje. Rychlá cůvka. Život na treku festival. Davide, jak ti to zní? Zame, super. A co to je teda? Je to festival, který organizujeme letos poprvé. Bude to 10. až 12. listopadu v Jeseníkách v Ostružné. Bude nás hostit skvělý Jonas Park Ostružná, u kterého už víme, že se o nás postará jako vlastní. A můžete se těšit na přednášky, workshopy, filmy, ale tak nějak jako pokec, pohoda, pivka ve společnosti stejně naladěných lidí, jako jste vy, pravděpodobně. A bude to pouze pro CCA 50 lidí, protože chceme, aby to bylo osobní, komorní a nezapomenutelné. Předprodej spustíme někdy v druhé půlce září, takže doporučuji sledovat e, náš newsletter, kde se můžete přihlásit. Davide, na kde najdou newsletter? Na webových stránkách travlite.cz a v patičce, anebo. I na našich sociálních sítích. Ano, přesně tak. V popisku videa určitě ho taky dáme. A toť asi vše, možná ještě co tam bude dále, tak tam bude nějaký offline prodej, budou tam věci na otestování, soutěže, takže můžete nějaké ultra kousky vyhrát a, a, prostě příjemná atmosféra. Super, tak pokračujeme dále. Má ten Ultralight nějakou jako historii, kdy to vůbec začalo, kdy se jako tenhle ten pojem vůbec v té komunitě jako cestovatelů, e, turistů na těch dálkových trail, trailech jako uchytil? Kde to má ty kořeny? Jo, jo. Tak jako v Ultra jde nějaké cestování s malým batohem, s málo vybavení, tak aby si zároveň nehorožoval, nehorožoval svoje bezpečí a měl nějakou úroveň komfortu což se asi těžko jako odhadne, kdo kdy byl první, a kdo tohle ty jako požadavky splnil. To mohl být nějaký týpek v roce 2000 před naším počtem, který jako migroval z jedné vesnice do druhé vesnice. Takže to asi těžko říct. Za takové první jako pionýry tady v Ultralitu, tak se považuje jedna paní babička, jmenuje se Grandma Gatewood. A uh, tahle babička v roce myslím 1955 tak uh, prošla apalačskou stezku v Americe, která má třeba 500 tisíce kilometrů. Aha. Prošla ji následně ještě dvakrát, takže třikrát si dala ten jako trail. Za sebou? Nebo? Za sebou, nevím, možná s nějakým jako odstupem v nějakých jako letech. Aha. A prošla to jenom s bavlněným pytlem přes rameno, ve kterém měla nějaké oblečení, nějaké jídlo a jako ochranu proti dešti, tak měla e, sprchovací závěs, takže to bylo jako všechno, jo. žádný spacák, žádný stan, takže já si myslím, že to byl jako celkem hotový survival a myslím si, že to <laughs> jako by úplně nesplňuje to, co by měl být jako ultralight, protože myslím si, že už si šáhla hodně na to, jako, na to bezpečí a na to pohodlí. Aha. Takže mezi ty pionýry spíš patří už ti lidi, kteří jako chodili ty známé oficiální trailery, než nějaký jako Franta, který prostě šel jako s málo věcma. Jasně. Jo, a je, ještě, byl vlastně, sorry, to skáču, ještě byl jeden uh, takový známý člověk nebo osoba, jmenuje se Ray Jardine. Uh, ten byl nejaktivnější v letech, pokud se nebyl jim někdy od roku 1990. V těch letech začal hodně hajkovat. V předchozích letech to byl známý Lezec, který prostě vyrazil jako L-Kapitán a tyhle ty jako velké stěny. Mm -hmm. Ten ale začal uh, víc propagovat ten ultra, jako co teď toho konceptu vybavení a to, že by lidi mohli nebo měli mít lehčí vybavení na ty trily. Mm -hmm. Takže taky prošel nějaký PCTčka a tyhle ty další trily. Takže by se dalo říct, že možná s ním vznikl ten koncept vlastně ultra On, on, a on ho ještě, začal jako propagovat. On byl ještě velký propagátor. Uh, jako do it yourself ultralight vybavení. Na, na, internetu se dá najít spoustu návodů, má i dokonce jako web, takže tam, tam se dá najít jako spoustu super věcí. Uh -huh. A jak je to teda tím pádem, ten koncept toho ultralightu má vůbec ty výhody? Proč by se jako to lidi měli zajímat a co jim to přinese? To si myslím, že si každý může najít jako trošku to své, jsou nějaké jako všeobecné výhody nebo předpoklady, ale potom se to může jako lišit tím, jestli je člověk třeba mladší nebo starší, nebo jestli má nějaké třeba zdravotní potíže, nebo jako 100 fit. Mě třeba, nebo jak já to vnímám, tak mě to třeba umožní uh, jít třeba další vzdálenost za kratší čas. Lépe se nebo rychleji se do v tom terénu, jo. E, dojde mi jídlo a prostě nebo voda k dalšímu zdroji nebo zasobovacímu oknu je to 20 km a s lehkým batohem to zvládnu prostě za třeba čtyři hodiny. Jo? Mm -hmm. Zatímco s těžkým baglem bych to šel den. Takže je to nějaká jako flexibilita, nějaká rychlost, mám omezenou dovolenou, zvládnu si vzít jako za týden, si zvládnu dát trail, který má prostě, já nevím, třeba 200 km, jo, no čiž, jako kdybych měl těžkou výbavu, tak na to potřebuju týdny. Tak, takže bys řekl, že to je hlavně jako o těch kilometrech, čím méně mám, tím víc zvládnu, nebo jako... Ale tak to mám třeba jako já, Aha. protože eh, asi bych vzal i jako těžší batoh, ale tady mi tohle otvírá ty nové možnosti, takže jedna věc, jako jsou nové možnosti, nebo jiné možnosti, flexibilita, větší svoboda, mhm. pak samozřejmě jako velký pohodlí, jo, to, že se ti jako nezařezávají ty eh, ramenní popruhy do ramen, nemáš otlaky, zád, beder, Mm -hmm. A nemusíš na každém kopci zastavovat, sudovat si ten batoh a jako trápit tak je to to pohodlí, jo. Samozřejmě šetříš kolena, klouby, a všechno, jo. Ta těžkopádnost v tom terénu, když viděl jsem spoustu videí a takových gifů, kdy člověk jako <laughs> přeskakuje kameny a, a najednou přepadne a koupe se, tak něco takového. Takže i nějaké jo. náročné horské terény, terény se jako mnohem lépe překonávají s tím lehčím batohem, jo. Pro někoho to může být třeba, kdo chodí se psem nebo chce vyrazit na nějaký trek s dítětem, tak vůbec jako možnost vyrazit nebo způsob, jak, mm -hmm. tu, jako, jak ten projekt zrealizovat, protože když by měl mít 20 kg batoh a k tomu ještě přidat nějaké věci, ať už pro toho psa nebo pro to dítě, mm -hmm. tak by měl mít třeba batoh jako 28 kg a to jako nejde. Takže jede sice ultralight, má třeba jako 17-18 kg. Jako ale jo, je to schopen ještě zvládnout, což by bez těch lehkých věcí jako mm -hmm. nedal. Mm -hmm. Takže takže tak, no pro starší lidi to může být třeba jako e, vlastně způsob, jak je to dostane zpátky jako do hry, jo, už prostě vlastně nemůžeš si dovolit, když máš e, 60 70 máš problémy s klouby, tak si nemůžeš dovolit nosit jako batoch prostě 18 kg, ale mm -hmm. máš prostě 10 kg boťužek, a s tím už to jde, takže že tak. Jasně. Takže řekl bys, že to je vlastně ten koncept, je jako pro všechny. Je vyloženě někdo, pro koho tady tohle to vůbec není, a měl by se tomu jako vyhnout třeba? Napadá někdo? Nebo jako. Jako určitě všichni váhu řešit nemusí. Mhm pokud e, si ten takový jako kem, kempič, kemper, <laughs> kempuješ, sedíš na jednom místě, dojdeš do lesa, rozbalíš si jako základnu a teď si tam jako ořezáváš klacíky, rozděláváš oheň, vaříš na ohni, a za den se posuneš o, o pět kilometrů, anebo takhle kempuješ jako více dní na jednom místě, tak nepotřebuješ jako ultrahky vybavení, zároveň naopak spíš oceníš něco jako robustnějšího, co, mm -hmm. s čím můžeš flaknout jako o, jako ozem zem, nemusíš se bát, že se to nějak poškodí. Um, Potom pro lidi, kteří jako chodí na nějaké vilety, přespávají v přírodě, ale je to fakt třeba jenom jako dvakrát za rok, tak si myslím, ne, že si... Ne, někam dojedou a tam přespí. No, že si jako vystačí s nějakým jako basic vybavením, mm -hmm. nepotřebují uh, mít to tak jako promyšlené, takže takže určitě pro všechny to nebude, ale jak jsem říkal, tak pro spoustu lidí, kteří jsou už třeba starší mm -hmm. a nemůžou si dovolit jako nosit větší zátěž, nebo někdo, kdo kdo vyloženě cítí, že ten prostě těžký batoh uh, ho prostě nebaví, protože nevím, u koho to jako úplně baví Aha. a chodí na ty výlety a na ty přechody častěji několik let do roka a chce si to trošku jako více užít, nebo ho hodně inspirují a lákají ty další treky, tak si myslím, že to je jako dobrá cesta, na kterou se vydat. Mhm. Dalo by se ten ultralight rozdělit do nějakých kategorií, protože z toho, co říkáš, mi tak vyplývá, že ne každý musí řešit úplně všechno, nebo každý gram v podstatě. Dalo by se to nějakým způsobem rozstřídit, třeba do kil a podobně? Nějaké, nějaké ty kategorie k tomu? Vím, že na internetu nějaké jako, kategorie jsou, ale je to podle mě nesmysl, protože mm -hmm. každý by se měl snažit dostat na tu svoji nějakou komfortní váhu. Pro někoho to může být 5 kg, pro někoho to může být 8 kilo. A. No, takže tak. Teď jsem trošku ztratil myšlenku. Uh, možná můžeme pokročit dál. Jo, uh, jo. Mě by zajímalo, protože v rámci ultra to se často skloní nějaká jako hmotnost základní výbavy. Co to v podstatě jako je ta základní výbava? Sorry, já no, už jsem si spadl. To se na ty kategorie. Jsou kategorie. Uh, co jsem se díval, nebo co vím, tak myslím, že jako pod 9 kg si nějak jako lightweight jako lehký baťuškář. Taky entry level, no, nějaký, Takový no, nějaký jako klasik. Uh -huh. uh, po 4,5 a, uh, a půl kilo si ultralight, což je ale jako taková nesmysl, protože to bych, to bych vlastně ani já ve většině případů uh, uh -huh. nebyl ultralight, protože po 4,5 a půl kilo nejsem. A pod 25 kilo si super ultralight, jo. Takže to je prostě nesmysl. To si nebereme a... si už vůbec nic, nebo jakože. A tak, no, hele. Možná jenom to jídlo možná se to stahuje jen pro lidi, co třeba spí na chatách nebo, nebo tak, ale, ale jak říkám, ty kategorie se nesmysl a každý by se měl cílit na tu nějakou svoji komfortní váhu. Jasně. A teda když ta další otázka, co je to ta základní hmotnost? Jo, hmotnost základní vybavy, tak je hmotnost batohu, dá se to jako třeba stáhnout tady na to ten batoh, hmotnost batohu bez jídla, vody a spotřebovatelných věcí. Za spotřebovatelné věci se třeba bere jako palivo. Opak je to takové dost jako kontroverzní, někdo tam nepočítá pastu, někdo tam nepočítá nějaký jako eh, něco na hygienu, nějaké jako čistící prostředky a tak dále, něco, co ti v průběhu té cesty jako ubývá, jo? – Jasně. – Takže to je hmotno základní výběry. Eh, taky si myslím, že nedává smysl se tady nějak úplně jako poměřovat eh, honící ego, já mám čtyři, já mám pět kilo, protože za prvé to můžeš občurávat tím. Jo, a ještě se tam nezapočítává váha vybavení a oblečení, které máš jako na sobě. Jo. Mm -hmm. Takže to je vlastně jako tvůj batoh, který si hodíš na záda, bez jídla, vody a těch spotřebovatelných věcí. No jenomže že uh, nejsou žádné vyloženě daná pravidla, které typy věcí můžeš a nemůžeš zahrnout třeba do těch spotřebovatelných. Někdo to dělá tak, někdo to dělá jinak. Jo. Někdo uh, třeba hole dává do kategorie jako toho, co mám na sobě, mm -hmm. co nemám v batohu, ale někdo si to třeba dá do toho batohu. Jo? Takhle už si můžeš jako trošku v rámci těch gear listů se z vybavení občurávat prostě třeba kilo, 500 gramů a tak. Takže tohle to je takové jako trošku ošemetné téma fakt jako by to se neměl člověk tím nechat podle mě moc unést, ale, ale, spíš jako na nějakou tu logiku a ten komfort. A taky nemůžeš srovnávat, když má někdo 2 metry 100 kilo, tak potřebuje všechno mm -hmm. XL prodloužené, jo, širší, vě větší. Jo, versus když máš nějakou drobnou slečnu, která má 150 cm 40 kg, tak samozřejmě ta váha těch věcí, co má ona oblečení, když to jsou stejné věci, tak bude třeba jako o polovinu menší. Jasně, takže to je prostě individuální. Je v podstatě, to individuální. Jako jo. Ten strop, nebo tam, kde bychom měli s tu váhu, jako vlastně cíli, tak je jako individuální jo, pro každého. Jo, je to pro každého, co se týče jako nějaké, nějaké, finanční náročnosti, protože předpokládám, že asi ty produkty, které uh, jsou vyloženě ultralight nebo uh, jsou prostě jenom lehčí, tak budou asi z nějakých speciálních materiálů. To mi může stát jako něco víc peněz, nebo, nebo ne, nebo jako ty vlastně zmínili, že ten do-it-yourself, v podstatě začínal ten, uh, pardon, jak Jardine. jmenoval? Ray, jo, Ray, Ray Tak tím pádem uh, do, začínal tím do it yourself, tak to asi nestálo moc peněz, takže mm -hmm. jak bys uh, to jako popsal? Ale neznamená to, že člověk, jako pokud se tomu začít věnovat, tak si musí připravit uh, dvě, tři jako vyplaty mm -hmm. a nejvíc se dokáže, nebo jako velká část váhy ušetříš tím, že fakt jako vyřaž, vyřadíš ty zbytečnosti. Mm -hmm. Často to bývá spoustou oblečení a nějaké ty těžké nože, prostě úplně nesmyslné, jako robustní věci, které fakt při tom ultralightu nepotřebuješ. Takže když se zbavíš bytočnosti, tak ušetříš jako spoustu kill. A potom, a to ti nestojí nic, jo, to je prostě jako mm -hmm. zadarmo. A potom jsou i jako v ultralight vybavení, tak najdeš nějak věci, které bych ozval na člověk, jako budget budget friendly, mm -hmm. studentské možná. <laughs> jo, jsou to věci, které stojí prostě srovnatelně jako s klasickými věcmi pro jako klasické, jako, na klasické baťuškaři a na klasickou turistiku. Takže i když jsou lehčí, tak nejsou o tolik dražší. A potom ale samozřejmě, když už člověk si chce ten gear list, tu vybavu vymazlit, tak musí počítat s tím, že tam jako za to zaplatí víc. Jo. Ale Jasně. na druhou stranu, Každý koníček něco stojí, ať už je to cyklistika, ať už je to lezení, tak, tak prostě za to jako dáš taky nějakou mm -hmm. částku. Horší je, když máš rád těch sportů více, <laughs> tak taky se to horší, jako kombinuje. Ani ale ty si vyplaty nemusí stačit. <laughs> prostě tak, a, ale když se tomu člověk věnuje, tak jako, to dává smysl. Jasně. Řekněme, že teďka jdu nějaký delší trek, třeba sedm dní. A budu spát venku? Co jsou ty hlavní věci, po kterých bych měl jako koukat, když chci odlehčit ten batoh? Uh, jako nejvíce váhy ušetříš na tom, co je nejtěžší. A což jsou v tom seznamu takové tři, čtyři věci. Je to stán, je to batoh, spacák, a čtvrtá věc je karimatka. Takže jo, ale pokud máš nějaký batoh, který má prostě 2,5 kg, vezmeš si kilový batoh, super, kilo půl mhm. dolů, jo. To samé se stanem, jo. Další, kilo, takže máš už třeba 3 kg ušetřené, jo. Kary, matka něco 4,5 kg třeba dolů, jo. Mhm. Takže ty nejtěžší věci tam ušetříš jako nejvíce. A, a potom si s tím můžeš hrát, jo. Vyřadit, vyřadit ty zbytečnosti, jak jsem říkal. A. To jsou, to jsou ty základní věci. No. Mhm. Řekněme, že pro mě jako vzít si na ten trek všechno důležité. Momentálně bych nechtěl vlastně o nic přijít. Máš nějaký typ, jak vlastně postupovat, jak si vyhodnotit, co je pro mě důležité na tom treku a co ne? Tak vyhodnotit to zpětně. Jo? I klidně mhm. jako na ten trek jednou jdi s tím vším, co chceš, aby si i zažil. Yes, třeba zjistíš, yes. hele, jo, mám 25 kg, ale jsem tak velký sekáč, prostě, že mi to je jako v pohodě a, nebudu to řešit, jo? A nebo naopak zjistíš, že, že, fakt takhle to nejde a takže potom si zpětně řekneš, nebo často tak je, že fakt co si jako nepoužil a nebylo něco, co bylo jako fakt emergency pro nějaké bezpečnostní důvody, mm -hmm. tak bys s sebou tahat neměl, jo. Takže, takže a potom jako vyřezovat ty položky, ať už zjistíš, že si prostě měl šest pár ponožek. ty co, věci, které jsou jako emergency, tak bych se sebou tahat neměl nebo měl? E, neměl bys je vyřazovat. Jasně. I jo. tím, jo. že to vlastně nesplňuje to pravidlo, že se mi nepoužil, mm -hmm. třeba lékarničku se nepoužil, Jasně. ale z toho důvodu ji jako nevyřadím, jo, okay. to je ta emergency věc. Jasně. To stejné třeba jako nepromoková bunda. Jo. Je taková ta folie, kterou si vždycky tahám sebou, tak prostě ta tam vždycky bude. Ta tam bude. <laughs> Může být. <laughs> A uh, ty jsi zmiňoval nějaký gear list, seznam těch věcí, jak to vypadá, nebo jako že si to každý vytvořit prostě tím, že si to hodně někdo Excelu, nebo se píše, jsou na to třeba nějaké aplikace. Jo, jo gear list je prostě jednoduchý jako seznam vybavení, jo, někdo si to může napsat jako na papír, kde si ji napíše, hmm. A to je taky jedno, jak, jak to chce, ale my to často děláme tak, že mám prostě typ produktu, název a váhu. Jo? Až mm -hmm. když si to člověk může rozházet do nějakých kategorií, takže máš třeba spaní, oblečení, elektronika, vaření, eh, hygiena, jo? plus nějaké další drobnosti. Mm -hmm. Potom na konci klidně můžeme eh, ukázat eh, tady obsah mého batohu nebo co obsahuje takový jako klasický gear list. Mm -hmm. A kromě papíru, tak jo, fajn Excel. Eh, nebo potom nejčastěji já jsem používám jako webovou aplikaci Lighterpack, kdy si člověk, kde mu to krásně hází takový graf rovnou a každý, každou věc, kterou si přidám do toho gilistu, tak si uloží do databáze, tak potom jenom můžu vytahovat z té databáze ty věci a nemusím je znovu jako zakládat a převažovat. A uh -huh. Důležitou věcí toho gigglistu je si ty věci teda převážit. Jo. To ti potom dá největší přehled o tom, co vlastně jako váží nejvíc. Jo. Protože takové Uh, to má tak 100 gramů, to úplně jako za mě nefunguje, pak zjistíš, že to má třeba jako půl kila nebo, nebo, tak, takže taková ta jako ruční váha, na to bych se nespoléhal a šel bych fakt jako po nějakých tvrdých datech. Jasně. Uh, je něco, na co by si měl začínající nadšenec do toho ultralightu dát vyloženě jako pozor? Ty jsi zmiňoval třeba ty bezpečnostní věci, ať, ať, tam jako opravdu nechá. Napadá ti ještě něco dalšího? tak možná jako nemít přehnané očekávání, že e, prostě pokud jsem nikdy nechodil po horách a tak chci vyrazit na dálkový trek, tak tím, že si koupím jako vybavu za 50 tisíc, tak se, se mi nestane super hrdina, pro kterého to bude procházka jako růžovou zahradu. Jo. Prostě budeš se trápit i s tou lehkou vybavou. Jo. S tou těžkou by se trápil víc, s tou lehkou se budeš trápit méně, ale budeš se trápit. Takže e, Uvědomit si, že, že je to, že ti to něco, něčemu ulehčí, něčemu pomůže, ale jako nezachrání to všechno. Jo. Mm -hmm. Musíš taky vědět, jak se ty věci používají. Jo, což spousta lidí třeba zanedbává. E, musíš se umět trošku pohybovat v, v tom prohorském prostředí a v tom terénu, tak mm -hmm. jako na to nezapomenout. Zkrátka kondičku na to musíš mít. Kondič, a nějaké znalosti, které jako si v průběhu toho času jako získáš, takže. Takže nemít tady takové jako přehnané očekávání. A potom na druhou stranu to zase úplně jako nepřehná začátek, jo? že mm -hmm. řekneš si, tak jo, půjdu s jako výbavou po čtyři kila, nakoupím si úplně ty nejlehčí věci, ale zjistím, že, že to pro mě nefunguje. Jo? Mm -hmm. Ono je fajn se inspirovat, ale nekopírovat ty, ty gear listy a to vybavení. Mm -hmm. Takže vzít si něco jako z toho svého, ale, ale, nejít jako vložení jednak jednoho, protože to, co fungovalo někomu jinému, nemusí fungovat tobě. Jasně, no to jsem se chtěl zeptat, jako není to svým způsobem tím, že jako sekáš tu váhu v podstatě, tak potom i jako nekomfortní jako pro toho člověka, čím méně váhy mám, tím méně toho jako mám, řekněme. Hmm. Může se to stát, když to někdo fakt jako přežene, anebo právě když okopíruješ někoho, mm -hmm kdo má tom komfortní hranici jinde. Jo. To je tak jako mega individuální. Jo. Já potřebuju prostě spacák, který má jako 250 gramů peří, vysačím si s tím do 5 stupňů, ale přítelky mě potřebuje třeba jako 400 gramový spacák, jo? Aby, aby, byla komfortní. Takže, uh, takže tak a uh, nekomfortní, to si myslím, že jako ne, pokud právě to člověk jako něčím jako ne, nepokazí. Ty věci jsou vždycky designované tak, aby naplnili jako tu funkčnost a ten komfort jako klasické věci, akorát jsou prostě lehčí a skladnější. Jo. Mm -hmm. Takže při nějakém jako doporučeném nebo klasickém používání, tak jako to bude fungovat stejně komfortně jako jiné věci. Jo. Takže za mě jako vůbec si člověk, pokud můžeš být ultrajt a absolutně si nemusíš sahnout na nějakou hranici komfortu a můžeš spát jako mega komfortně. Jo. Mm -hmm. Takže můžeš mít klidně širokou karimatku, která má. 64 cm, 2 metry na délku, prostě relativně velký prostorný stán a tak dále. Dáš si třeba plus jako kilo navíc, tady na těch jakoby luxury comfort items, mm -hmm. na těch věcech a budeš si mít jako král, jo. A, a furt což. máš váhu třeba jako 6-7 kilo, tu hmotnost základní výbavy, takže. Jasně, což na tom dlouhém trku udělá jako poměrně velký rozdíl, že jo. Myslíš jako v tom pohodlí? Nebo... No určitě v tom pohodlí, právě. jo. jo. Ale každý má priority jako hmm. jiné, jo? Někdo, někdo přesně tak to pohodlí, jako mu to stojí za to, někdo si řekne kilo a půl, chci mít níž, protože prostě... Vlastně vyspí se komfortněji na menší Přesně tak, přesně tak, jo. Někdo spí na pěnovce, kde... Kterou si ještě uřízne. Uřízne, cítíš každý kámen, ale dá si větší práci s tím, že si jako hledá ideální místo na spaní, kde je nějaká tráva, nějaké listy, Uh -huh. zatímco druhý týpek chodí jako do tmy a v noci si rozbaluje spaní, vůbec nevidíš, kde spíš takže si to rozbalíš na nějakém jako na nějakých kořenech, kamenech uh -huh. ale má nafukovačku protože ta to vyrovná a je úplně v pohodě jo, takže taky hodně jako individuální to je to. no a co třeba to jídlo a váha to jako upřímně moc jako neošidíš nijak uh -huh. a já jsem třeba typ člověka, co si spíš jako předimenzuje to jídlo na tom treku a nějaké taky typy na tady tohleto? To si myslím, že hodně lidí všichni je často jako zabíjí tím jídlem, Aha. že máš vyladěný ten gear list, ale potom nad tím jídlem už to tak jako neřešíš. Prostě tady salám, tady chleba, jo, radši víc, nějaké tyčinky a tak. Uh -huh. Na další akce samozřejmě se to snažím trošku jako lépe v nějak jako počítat a tak dále, nakračit to tak jako nehrotím, uh -huh. ale dá se to tím jídlem jako jednoduše zabít, to určitě. A uh -huh. uh, no, jak se na to teda připomínáš? Možná jak to vyladit? Jako tady tohle ať si nevemeš tři kila jídla a potom lituješ toho, že z toho tolik vzal. Jo. Ještě na to. Polovinu třeba ani nesníž, že jo. To jde ruku v ruce s, s těmi jako typy na odlehčení, a to je jeden jako zásadní a důležitý e, věc, jako v Ultra, to je dobré plánování. Mhm. Jo, to ti kromě výbavy jako ušetří dalších jako spoustu kil. Jo. Když se jako podíváš dobře na, na, mapu, na terén, zjistíš si, že dobře jdu pěti denní trek. A normálně bych si vzal třeba jako jídlo na celých pět dní, ale pokud se dobře jako podívám, tak zjistím, že za dva, tři dny je nějaký obchod. Jo. Takže mhm. tím pádem stačí brát jako jídlo jenom na dva, tři dny a dokoupím si v půlce trasy to stejné si na studiu, že v průběhu dne bude čtyřikrát studánka, takže si vezmu jenom liter vody a budu v průběhu dne doplňovat. Nebo zjistím, že tam je jenom nějaký potok, mm -hmm. tak si vezmu vodní filtr a můžu taky doplňovat. Jo. Takže to plánování ti jako ušetří taky mega, mega O, o váhy, o váhy, tak takhle to ruku v ruce i s tím gear listem, že to člověk trošku začne víc řešit, že jo? Jsou, tak. jsou nějaké věci, které jsou vyloženě, které nejsou vyloženě jako ultralight, a stejně si je vždycky vemeš? Um, asi mě nic nenapadá, možná jako mobil není vyloženě ultralight, ale pravda? <laughs> asi asi vyloženě ne, asi se snažím mít jako všechno nějak, jako, nebo jako co je vyloženě ultralight, že? Uh -huh. um, pokud je nějaká věc a dá se najít jako lehčí alternativa, tak se si jako snaží. Snažím to mít lehčí. Mm -hmm. A pokud, pokud ne, je to prostě nějaký jako malý bázem na, jako na narty, tak, tak to si prostě vlastně vezmu. Jo. Jasně. Ještě, ještě se možná vrátím k tomu jídlu, jsem vlastně se nedořekl. Tak dá se to řešit tím, že si bereš jako jídlo, které neobsahuje jako spoustu vody. jo. Mm -hmm. Takže prostě eh, ovoce, zeleninu úplně sebou netahám. Jenom když si zajdu třeba do obchodu, tam si to nakoupím s ním to hned, ale ne, že bych to tahal sebou na více dní a jedl to až třeba třetí, čtvrtý den. No, no to ani třeba takové banány prostě tam nechceš mít. <laughs> Přesně tak, banány <laughs> taky nejsou úplně ideální na dlouhé tahání, takže bez obsahu vody na večeři často beru dehydrované nějaké stravy, ať už jako sami to eat, Adventure manu, nebo Real Tourmat a, a tak dále. Mm -hmm. Na snídaně nějaké kaše, na oběd, na oběd chleba, sír něco takového. A pak nějaké jako svačinky. Mm -hmm. a, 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 a to voda, to jsem říkal, ten filtr těch jako taky dokáže hodně ušetřit. Jasně. A tím, že ta výbava je jako taková lehká, tak předpokládám, že bude i používat nějaký jako jiný materiál, který může být třeba nachylnější na poškození. Uh, nevím, když tak mě vyvrať jako z omilu, ale jak se o takovou výbavu potom jako staráš, nebo řešíš tohle no stane se ti třeba, že na tom treku musíš něco opravovat uh, nějaký jako třeba toolkit, nebo jako nějakou krabičku prostě s a řešíš to? Tak určitě nemůžeš s, s, jako s... 300 gramovým batohem fláknout o jako s dvoukilovým batohem, mm -hmm. nebo jako můžeš, ale můžeš to udělat méněkrát. <laughs> a takže jasně to vybavení nevydrží tolik, jako to, tam jako nemám k tomu asi moc jako co, co víc říct. Jo. Není to tak, že bys to vzal, podíval se na to a to se rozpadlo. <laughs> jasně. <laughs> tak, tak, to není. Jako tak je to vydrží... jako asi s každou věcí, musíš se o ní starat. Ale jako... jasně, musíš se na to umět, jako, musíš se to umět starat, o ty utrat věci, jako specificky, ale většinou právě, když máš těch věcí méně, nebo já to tak mám, mm -hmm. tak se raději o ně starám, mám k ním jako lepší stáh, než když mám hromadu věcí, které já ani jako nemám prostě rád, nebo nemám k tomu žádný stáh. A jo, máš prostě lehčí výbavu, no tak ti stačí menší batoh, který nemá tak velkou nosnost, jo. A to se mm -hmm. tak jako nabaluje na sebe, nepotřebuješ tolik jídla, protože jsi rychlejší, Uhum. A tak dále, a tak dále, no. Je, jasně. Dále. A, a k tomu toolkitu, jo, je, já, já osobně jako doporučuju mít sebou nějakou opravnou sadu. Co by v ní mělo být třeba? Co se nejčastěji třeba stává, tak jsou nějak jako propíchnuté karimatky na fukovací, takže uhum. nějaké lepení. Uh, může se ti začít jako párat nějaké švy oblečení nebo bod, takže nějakou, je, nějakou jehlu, nít já třeba jako buď nějakou režnou nit nebo e, zubní nit mm -hmm. a skvělá je e, duct tape mm -hmm. Umotena, můžeš to nosit jako ometané kolem trkové hůlky jo s tím zalepíš prostě všechno a i když potřebuješ třeba nějaký obvaz si zafixovat na ruku tak taky e, nějaké jako dočasné opravy vybavení a oblečení Potom často jsou nějaké oděrky, ať už právě třeba na stanu nebo, nebo na oblečení, tak doporučuju průhledné záplaty, samolepící záplaty Gear aid, které jsou jako z nějakého ripstop nylonu, takže to je často stejný materiál, z kterého si udělané uh, ty, to vybavení. Mm -hmm. Jsou zároveň nepromokavé, takže když s ním jako zalepíš uh, stán, tak je to úplně v pohodě. A říkal jsem lepení na karimatku ale což může být jako buď nějaká samolepící záplata, podobná jako na to vybavení anebo ještě fajn je třeba nějaké polyuretanové lepidlo s tím můžeš taky ještě zachránit boty když se rozpadají a taky zalepit jako stán a tak dále že ty věci jsou často dost podobné ale uplatníš to v, nebo já často vyhodnotím, že na tohoto by bylo lepší to, to mm -hmm. nebo to jo. A mohl bych mít třeba jednu věc, ale vzhledem k tomu, že to jsou jednotky gramů ty věci, tak třeba tahám prostě lepení na karimatku, lepidlo, nějakou průhlednost záplatu. Mm -hmm. samo takže, takže tak. A potom ještě pokud má člověk stan, tak bych doporučil sebou tahat eh, takový ochraven, ochran, opravný rukáv na zlomené eh, tyče. Stanu, pokud se ti jako třeba ve větru nebo nějakým omylem jako si zlomíš eh, vlastně jako pruty konstrukci stanu, tak si dost jako v high, můžeš to třeba nějak zachránit, když si uděláš z nějakých klacíků, nějakou dláhu a omotáš to, ale když máš, když máš ten jako opravný rukáv, což je vlastně jako trubka, kterou navlečeš z vnější strany na ty pruty, zalepíš to a on to vlastně jako spevní a jedeš dál a úplně takhle v pohodě jako do, dojdeš jako celý výlet. Takže. Jasně. to zní fajn. Takže tak. Máš nějakou oblíbenou ultralehkou věc, bez které bys prostě neodešel? Um, jedna jako z nejlepších asi, nebo nejlepší, nejoblíbenějších věcí je peřově kilt. Mm -hmm. a protože i ta jako hodnota, kterou ti to přinese v průbě fakt jako kvalitního spánku a je to malý, lehký balíček, tak asi žádná jiná věc. Ani vlastně jako nepovažuji nic jiného za tak důležité, jako je Vlastně jako spacák nebo kilt. Jo? Takže, uh -huh. takže za mě to jsou jako peřový kilt. V rychlosti, jaký je rozdíl mezi spacákem a kiltem? Ať i pro posluchači. Nejlepší se to vysvětluje na obrázku. <laughs> takže tady je teďka obrázek? <laughs> no, no, ne. Hele, jako kilt je vlastně zbaven všeho nepotřebného, co by se dalo nalézt u spacáku. Uh -huh. To by se dalo říct, že u spacáku to je kapuce a uh -huh. oblast, která je slehla vlastně jako tvoji váhu na zádech. Jo, mm -hmm. Takže na zádech je to vlastně vykuchané, je tam takový jako oválný otvor, a, a pak můžeš mít buď jako ten, ten foodbox v kuse, většinou je třeba od kolen dolů, je to buď sešíte uzavřené, anebo se to rozepíná a peřiny, peřinu. peřin. To mm -hmm. Tak asi takhle jako, zběžně rychlostí. A ještě si to <laughs> připevní na karimatku, aby ten otvor byl jako uh, směrem dolů, aby se při otáčení nedostal nahoru a aby ti tam jako nezafoukla e, nějaký chlad nebo neutíkal teplo. takže vlastně se vyhneš takovým těm problémům, když seš ve spacáku, otočíš se na bok spacák se celý otočí s tebou, že jo? No, nejhorší, jako když se ti dostane kapuce jako do, do, tváře. Jo. A, ale jako každý každému si může vybrat. Ano, každému Někomu to nevadí, někdo se otáčí jako s celým spacákem a někdo se otáčí ve spacáku a, mm -hmm. a, a kapuci jako na ksichtu, ale nevadí mu to prostě. Vlastně. Jsme skoro v závěru. Co tě k tomu ultralight backpackingu jako takovému vlastně přivedlo? Když jsi k tomu dostal poprvé? Um, jako pro mě to byla asi nějaká frustrace z toho, že jsem byl takový jako velký jouda v tom. Že jsem nosil jako nesmysly, zbytečnosti, neuměl jsem ty věci používat, nechápal jsem je, jak je jako fungují. Mm -hmm. A těm ultralight jako nadšencům nebo k tomu ultralightu jsem nějak zlížel, že oni jsou jako ti, kteří tomu jako rozumí, protože když jdeš s pár věc má nějaký dlouhý track a musíš s tím zvládnout fungovat jako pět měsíců, tak asi těm věcem jako věříš a, a, a rozumíš a umíš je používat. Mm -hmm. Takže tady nějak jako tahle ty myšlenkové pochody uh, byly asi jako ten hnací motor, no, který mě jako donutili se k tomu o to, o to zajímat. A jak vnímáš ten ultralight do budoucna, tu, tu, ten koncept, tu filozofii vlastně odlehčování? A bude se to nějakým způsobem víc vlastně jako, uh, používat, nebo čekáš třeba nějaký jako fakt? zlom, kdy vyjde něco nového a změní to všem myšlení na, na, na celé, tyhle ty triky a podobně. Jak vidíš vlastně ten, koncept ten v budoucnu? Jako úplně si nemyslím, že na té filozofii je něco, co zlepšovat, protože mm -hmm. to je vlastně jako chození do přírody s takovým minimem, které ti ještě dodává nějaký komfort a neomezuješ svoje jako bezpečí, tak tam nevím, co bych jako vylepšoval. <laughs> Ale co se vylepšuje, tak jsou ty věci, které prostě furt se vyvíjí, nové materiály. Je super, že i ti výrobci začínají víc prosazovat recyklované materiály. Mm -hmm. Použijte třeba z vylovených pedlahových z moře nebo z oceánu. Mm -hmm. A zároveň jsou schopni stlačit tu výrobní jako cenu níž, takže se to stává dostupnějším, mm -hmm. což se může potom pravit v tom, že to bude i pro více lidí dostupnější, takže možná se jako díky tady tomu to dostane k více lidem a víc lidí si to budou moct jako dovolit a užívat tady ty výhody u ultralightu. Mm -hmm. Takže za mě asi jako největší progres můžeme čekat v těch materiálech a, a potom někdo přijde s nějakou uh, super novinkou, co tady ještě nebylo Nějaký jako koncept, tvár, něco, nějakého kousku vybavení, který prostě bude jako fajn, super. Super, tak ukážeme posluchačům i jak takový uh, batoh uh, s ultralehkým vybavením vypadá. Tak, tak jdeme na to. Tak ho vytas. toho krasavce. Jasně. <laughs> tak tu jdu asi. Tak já začnu uh, z vnější strany vytávat ty věci. Tak tady rovnou vytáhnu, co mi trčí trkové hole. A nevidím ty ductapy zrovna. Nejsou. Nejsou. Jsou totiž trkové, hole od mámky. Protože <laughs> moje jsou tak ošoupané a hnusné, že jsem se stydil je tady vzít. Ale jinak by byla tady nalepená. tak mám to říct, ať si tam taky dát ty Myslel jsem, že, že tam nalepím, ale nechtěl jsem. Nechtěl jsem. Takže trekové hole, jo, já mám třeba ještě potom s batou vytáhnu tár, který se staví na ty trekové hole, to je super, mm. že člověk ty trokové hole použije ještě na něco jiného, což je další jako věc, na které se dá hmm. ušetřovat, ušetřit váha, nějaká jako multifunkčnost vybavení. Tak, dále tu mám vodní filtr, co jsem zmiňoval, jo, je to vlastně filtr, který je integrovaný e, v láhvi, takže nabereš a rovnou. Dva v podstatě. Rovnou bereš, jo, měkké láhve, super nic neváží. E, Dá se přesně filtrovat, ne tady s tím, tím filtrem, ale s jinými filtry mm -hmm. zároveň. Dobře se mačkají. Je to nějaký univerzál, co se týče objemu, jako co máš teďka sebou, nebo bereš si někdy třeba i víc těch lahví? Jako do našich podmínek většinou víc, ne tady to máš 4 litry a mm -hmm. to je jako mega dostačující. Věřím, že pokud vyrážíš pouště, tak potřebuješ třeba i 6 litrů, ale mm -hmm. na naše podmínky v pohodě. A v zadním meš. Pakit, myš kapse, tak e, nepromuká bunda, vždycky po ruce. A když začne pršet, tak nechci otvírat hlavní komoru a něco z ní lovit. A tady mám takovou e, kouzelný pitlík, který obsahuje e, věcí na toaletu. Takový shit pitlík. Shit pitlík. <laughs> tam mám toaletní lopatku, moji oblíbenou vychytávku, cestovní bidet. Aha. A, s kterou si opláchneš zadek, namontuješ to na uh, tu láhev, zmačneš a máš kapesní sprchu. Wow, Teď si rozbil divákům uši, ale <laughs> oni ti to odpustí. Kuloklín. Uh, jo, a tady mám věci na tu opravu. Takže právě jako lepaní na karimatku, to jsou ty pruty, uh, ty ochrán, opravné rukávy, nějaká malá sada šití, toho je možná overkill, mohla by být ještě menší, ale mám tady tu a zubní níť, tady mám ještě špunty a rukavice, které se hodí jako do lékárničky. Mm -hmm. Takže, takže to vše. A dále v zadní kapse, tak mám kolíky ke stanu, nerady dávám do hlavní komory, abych tím něco jako nepropíchl. A tady mám lékárničku, a nic z ní není teďka, je to Aha. jenom jako fake. A co bys teda do té lékárničky, jako třeba? Ale, jo. jo, jo. Je v ní ponožka, teda. Je v ní jako... ponožka. Uh, ponožku bych mi <laughs> Ale ta ponožka může fungovat třeba jako nějaký obvaz, takže bych tam dal nějaké sterilní obvazy. Sterilní obvazy na plastí, nějaké obinadlo, trojici pyšátek, dezinfekce, co dál? Rukavice, právě, když bys. Musel... Léky asi. Aj. Léky, no, léky to jsou jako hodně individuální, takže jako hmm. léky a. To asi jako v základu všeho. Někdo tam může nějakou hlavíčku jako opalováku. Mm -hmm. Doporučuju, bys si jako spíš si koupit nějakou hotovou lekárnici nebo si ji sestavit podle sebe. Pokud jako člověk najde nějakou útěralkou, která má smysluplný obsah, tak klidně. Mm -hmm. Ale spíš jako dává smysl si asi jako sestavit vlaku vlastní. Jo? Mm -hmm. Takže lékarníčku mám, pokud je teda v nepromukovém obalu a nebo pokud ne, ten obsah nevadí, že zmokne, tak jako venku, abych, když už se něco stane, tak abych ji mohl rychle jako použít. Mm -hmm. Pak podsedák, vzhledem k tomu, že mám nafukovací karimetku, tak abych si ji měl na co v průběhu dne nebo večer sednout. Takže podsedák, ten tady nechám, je pevně přidělaný. A... Co to je za batoh? Je to batoh od Lightway, 35 litrů. A myslím si, že bych do toho dal ještě třeba jako tři dny, možná čtyři dny jídla. Jo? Mm -hmm. Tím, že tam ty věci jsou na volno, nejsou zkompresované, tak možná vypadá jako plný, ale není. Dá se, dá se ještě nastavit hodně dovíčky. výčky. Mm -hmm. Koukám, že nemá jako standardně bederní od, <coughs> jako, oporu. i... <coughs> je... Oporu, no nemá rám, je to bezrámový batoh. Mm -hmm. Takže já si do něho ty věci dávám na volno, e, myslím na volno tím, čekaj, já si tady mikrofon trošku spravím, na volno myslím tím, že e, mám tam jeden velký nepromokavý vak mm -hmm. a ty věci házím prakticky do toho nepromokového vaku na volno, až na nějaké jako oblečení, které mám v jednom pytlíku, mm -hmm. ale třeba je tam na volno spacák, a uh, máš nějaký primace. systém, jakým si ty věci skládáš do toho batohu, co je první a co bude poslední? Jo, jo, Obuji jo. je to třeba i v rámci toho konceptu vlastně jako nějak definované? To, nebo spíš, to spíš jako v rámci logiky, protože mm -hmm. chceš mít, to už se budu vlastně opakovat v našem podcastu, to zmiňoval Filip Raboch, takže <laughs> doporučuji, když tak ten díl, ale, ale jo, mít jako ty nejtěžší věci uprostřed. Mm -hmm a co nejblíž zádum, jo, mm -hmm. takže dolů dávám a vlastně to jako uvidíš, jak to budu vybalovat, jo, mm -hmm. takže nahoru dávám zateplováčka, uh, syntetická od ten Equipment, výhoda je prostě, že to člověk může jako zaprasit, uh, spotit, jednoduše vyprat a mm -hmm. izoluje to i zavlhka proti péřovce, ale je to trošičku méně skladné. Tady mám jeden uh, pitlík nepromokavý navíc na elektroniku, kterou teďka v tom pitlíku nemám. Tady mám pytlík s oblečením, jo, nebudu úplně do podrobna vysvětlovat, i když jako bych mo možná můžu. Mám tam jako jednu tenkou mikinu, triko s krátkým rukávem, kraťasy, trenky, ponožky, ručník a to asi Kolik trenek a kolik ponožek? Hele, jedny na sebe a jedny náhradní. To samé, trenky ponožky. Okay. Použiješ, pereš, sušíš a točíš. Jasně. Možná hranice komfortu, která je fakt Můžeš mít, mít jeden na sobě a dvoje v batohu, ale víc ne. Jasně. A tady je tarp vlastně, který se staví na ty trkové hole. Aha. Je to jednoplašťový tarp, taky od Jak Lightway. Ještě rozdíl mezi tarpem a stanem? Eh, sorry, to je stan, awesome. Aha, okay. Tak ale stejná otázka. <laughs> Tarp je vlastně jenom jako plachta. Stan je většinou uzavřený a in, jako je součástí toho jako i moskytiéra uh -huh. a podlážka integrovaná. Uh -huh. Takže tohoto je jednoplášťový stan, má to podlážku, má to moskytiéru. Uh -huh. Takže tak. A jak ten tarp třeba stavím tím pádem, nebo jako v čem šetřím tu váhu? Jako mám jenom tu plachtu samozřejmě? Má jenom ale... tu plachtu, takže v toho materiálu, nemáš to ze všech stran, máš to vlastně jenom většinou jako by nahoře nad sebou, mm -hmm. takže z boku máš ty díry, na mm -hmm. kterých svým způsobem šetříš tu váhu. Jasně. A, a nemáš tam tu moskytíru, pokud si ji tam teda jako nepřidáš. Aha, Ale si to můžeš si dokoupit. Můžeš si to koupiš, jo. Mm -hmm. Ale už se pak třeba dostaneš na nějakou horší jako váhu, jo. Jasně. Ale tady mám vařící set, mám rád vaření právě takhle jako pohromadí, je to kompaktní no a jenom rychlosti vytáhnu, co tam mám je to toux 750 mám tady jednu kávičku dripit kterou si můžeš takhle v přírodě udělat jednoduše zapalovač vaříš paket raket MSR a malou stovkovou kartuši mm -hmm. jo, takže takže tak s tím si jsem schopen třeba vystačit i na nevím, pět 6 když vařím jako ráno, jedno, dvě jídla denněc. Ráno, večer, tak Aha. v pohodě. Jo, takže tohle celý vařící set, až kromě lžičky, kterou mám potom jinde. Tady je Tyvek, kterým si podkládám ten tarp, protože většina těch útrálehkých, tarp, sorry, stan, většina těch útrálehkých stanů, tak uh, má dost tenké ty materiály, té vnitřní ložnice, Uhum. Tak je lepší sladění podložit buď nějakým of, jako originálním footprintem, anebo třeba uh, tyvekem. Uh, pak tady mám karimatku, která je složená do obdelníku a nadspadá k zádům. Aha, což není úplně jako s standardní, tak jak i výrobce v podstatě. Jasně, jako pusíla, nemám že? v tom obalu, výhoda je, že tím, že tohoto je fakt bezrámový batoh, který nemá žádnou oporu, žádné postrování zády, tam prostě jako e, 3 mm tenká látka, tak si, když si dám tam tohle, tak si vytvořím to polstrování. Mm -hmm. Jo. A trošku tomu dodám ten tvar. Nosí se to teda tím pádem jako komfortně? Nebo jako... V, e kdybych měl srovnat jako s tím rámem versus jako bez toho rámu. Jo, nosí se to komfort jako určitě Co se si nosí, nosí lépe třeba jako. No tak to se nedá úplně srovnávat, protože jako bezrámový batoh dává smysl do nějaké váhy, jo? Uh -huh. třeba do 10 kg. Uh -huh. Pokud už máš na 10 kg, tak už potřebuješ, nebo je fajn mít ten rám. Jo? Jasně. Zároveň ten batoh nemá ani jako bederák, má to jen takovou šňůrku. Jo? Uh -huh. Takže všechno máš na těch ramenou, nemáš nic jako na těch bedrech. Jasně. Takže prostě na 10 kg už radši ten. N jo, to je jako rámen. individuální, já to mám třeba takhle nějakou takou hranici, ale že se, vím, že se budu bavit na 10 kg, tak už si vezmu jako rámový batoh, uh -huh. ne čistě bez rámový, jo. Ale jinak jako bez rámový batoh, pokud si ho člověk nabalí, za mě je jako mega pohodlný. Jo? Uh -huh. Může si to vytvarovat ty záda, jak chceš, horší je, když to tam naházíš, nic si nedáš k těm zádům, jo, pak se ti na záda dostane takový ty uh, tenový no. ešus, který tě tlačí jako do lopatek nebo do páteře, no tak to příjemné není, ale když to člověk nabalí dobře, tak uh -huh. se mu jako smát. No a tady mám vlastně kilt úplně na dně, ve kterém, ve kterém mám strčené oblečení na spaní. Vždycky Aha. se snažím mít, jako nebo mám vždycky vyhrazené oblečení na spaní, abych to obyčení, aby to obyčejné nebylo špinavé, nespočil jsem ho v průběhu dne. Takže mm -hmm. potom ten kilt nemusím tak často prát, vydržím jako roky, když se o ně starám bez nějaké jako, zase údržby. Mm -hmm. Takže mám vždycky oblečení na spaní, což je merino triko s dlouhým rukávem, spotky a ponožky, které nevím, jestli tady někde jsou, ale, ale jsou někde schované v údrobách. Tady jsou. A poštářek. za mě e, super komfortní věc, má to prostě 60 gramů, ale na nafukovací poštářek takže za mě super. Takže toť e, toč téměř vše, tady je kilt od Enlightened Equipment. Jo, možná tady dolů. Tak jo, tady je nepromokavý vak 35 litrový, pokud se nemýlím, který funguje jako vložka nepromokavá. Jo, všechno naházím dovnitř. Zaroluju, sepnu zavřu a mám mm -hmm. ochranu proti vodě. A, takže tak. Potom ještě spousta batohů. Má ramení kapsy, tak tam se dá na spod prostě sladkostí, nějaké tyčinky, kapesníky, já jsem smrkám, tak třebuji. Po ruce mobil, nějaké elektronika, přidám na hromadu. Já ještě teda, když používám právě batoh bezrámový a často bezrámové batohy nemají ten bedrák, mm -hmm. tak mám rád ledvinku, protože tím, že mi zmiznou ty bedrý kapsy, tak mi zmizne ten jako úložný prostor. Mm -hmm. A zároveň často ty bezrámové batohy nemají žádné kapsy na zip. Takže potom spousta těch věcí se tak jenom jako povaluje v tom batu. A ta ledvinka je super právě tady, že máš kapsu na zíp, víš, kde ty věci máš a máš vlastně, to hned po ruce. A si případně vzít jenom jí, když se třeba chceš jo, jako... Jo, si ve městě, pokud jsi na nějakém hajku a teď dorazíš do města, mm -hmm. tak si vyrazíš potom do města, batoch necháš někde na ubytovně nebo v kempu, vyrazíš jenom z ledvinku do města. Mm -hmm. Takže já v ledvince nosím... E Samozřejmě doklady, mobil, pokud ho nemám v kapse. Takže tady peněženka, báza narty, zase hned po ruce, když potřebuješ. Nějaký malý nožík, tady konkrétně od Victorinox Classic. malá čepel, nůžky, pinzeta, špáhrádko, všechno, co, co si můžeš přát. Zase nějaké kapesníky, e, i hygienu když já ty hygieny moc nemám teda. což můj hygienu tvoří ručník, uh, bázám na kartáček, možná jako někdo něco na nějaký prací prostředek, ale většinou, většinou ne, nebo čistící prostředek, jo. Skládací sada Kuraprox. To jsi tak rychle, abys to vůbec nepotřeboval, tu hygienu, že? Eh, přesně tak, že jsi tak rychle, že se ani nesmíš Většinou si teda neberu tu krabičku, která tak něco váží, ale dám si to do ziploku, takže tam jenom mm -hmm. prostě malá pasta a skladací kartáček, mm -hmm. potom elektronika, takže nějaký adaptér, nějaké kablíky podle toho, co člověk potřebuje nabíjet, čelovka, tak jo, po ruce hned, když prostě jdeš do tmy a tak pak mm -hmm. musíš to hledat, lžíce, jo, taky v průběhu dnech si chceš něco dát, tak máš po ruce, banka, taky, a to je vlastně vše. A často teda tu ledvinku ještě jako docpu prostě nějakýma tyčinkama, sladkostma, až když, jdu, když už jdu, tak v průběhu chuze můžu jako ujídat, Nemusím lézt vůbec do batohu a jenom secpu sladkost z ledvinky. Máš tenhle gear -list někde Takže dostupný tak. na internetu? Um, jsou Co bychom mohli třeba sdělit posluchačům? Máme, na webu máme teďka relativně nový článek jako gear -list, jak si vůbec to stavit. Mm -hmm. Takže tam jsou typy, návody a ukázkové dva gear listy, takže dost podobné jako co jsem měl tady, takže tam člověk najde dobrou inspiraci. Super, tak nekopírovat, inspirovat. Přesně tak. <laughs> Dobrý, tak jo, tak díky moc. A na závěr chtěl bych ještě říct pár slov, třeba co tě napadá? Teď jsem si vzpomněl zase na nějaké otázky, které jsem neodpověděl v tom podcastu, ještě teda v tom Aha. původním rozhoru, možná to ještě řeknu. Hledně té udržby toho vybavení. Aha, povídej. A i když je to takové jako skákavé. Ne, ohledně té údržby, tak jsem si vzpomněl na to, když už tady mám ten dotožený kilt, takže spousta lidí si myslí, že nějaké kousky vybavení, by se, kousky vybavení by se neměly prát nebo čistit, jo, namočit a tak. Mm -hmm. Často to je právě ten kilt, nebo péřový spacák. Jako lidi se děsí, že by se ten spacák namočil, ale to je blbost, ten spacák můžeš normálně vyprát, samozřejmě podle nějaké jako postupu, jo, nízká teplota, malé otáčky mm -hmm. a tak dále a obnovíš ten původní loft, protože ty jako používáš, jo, i když máš to oblečení jako na spaní specifické, tak ho za nějakou dobu, samozřejmě záleží, jak často chodíš a tak dále, tak ho zašpiníš a to peří pak nemá takový výkon. Takže jako nedosahuješ to plného potenciálu a můžete být zima v teplotách, ve kterých ti nebylo, když ten kill byl nový. Mm -hmm. To stejné jsou třeba nepromokavé bundy. A když je pro, jo, jako největší agresor jsou soli, pot, prostě prach a nečistoty, které se dostávají do ty bundy, potom e, ty membrány nefungují tak, jak by měly. Může se stát, že či dokonce začne jako nějaká delaminace těch materiálů, mm -hmm. začnou oddělovat ty vrstvy, šoupat se, ty nepromokavé zátěry a tak dále. A je to všechno způsobeno tím, že to člověk prostě jako nepere. Mm -hmm. Takže tohle Potom ještě nenechávat to vybavení e, z nějakého, jako hajku, Mám to vlhké a hodím to někde do kouta. Splesní vidí to, jo. A můžeš to vyhodit, taky problém, jo. Takže před jakýmkoliv uskladněním dobře vysušit, nejčastěji to jsou karimatky, nějaké jako stany, tarpy, taky dobře vysušit a nenechávat, neskladovat na světle, mm -hmm. jo. UV degraduje jako šíleným způsobem všechno a auto ultraky uh -huh. vybavení ještě jako korvíc, protože prostě materiály jsou tenčí, lehčí, tolik to nevydrží. Takže uvež zařádání na to pozor a nemít to neskladovat to v nějakých jako teplých půdách, kdy uh -huh. fakt i to teplo vysoké, prostě kde můžeš mít v půdním prostoru já není třeba 40 stupňů, tak taky tomu jako neprosvědčí, takže. Takže na závěr stara se o to vybavení, aby sloužilo se nejdéle a aby si člověk mohl užívat ty tolky přírodou, taky co nejdéle s tím co má. Super. Tak jo, tak díky moc. Tak jo, díky a měj se, čau čau. Ahoj.